Tak myslím si, že jsme od začátku kontrolovali zápas, věděli jsme, do čeho jdeme. Myslím si, že jsme vstupili pozitivně do toho zápasu, hlavně těch prvních 25 minut jsme dominovali. Následně jsme střelili klíčový gól, ten první, potom se to už spustila taká lavina na nich a už jsme dokontrolovali celý zápas a užívali jsme si tento zápas. Trenér nás na to připravoval celou dobu, že nesmíme podcenit supera, že mají svou kvalitu i oni a nesmíme zaspat hlavně začátek zápasu, lebo ten rozhoduje zápas s takýmito supermi. Jednoznačně dneska jsem se cítil tak dobře na ihrisku, myslím si, že jsem byl i dostatečně produktivní a užíval jsem si naozaj tento zápas. Před sezónou jsme si dali cíl, jasný, být v top 5, o čo se budeme usilovat vlastně celou sezónu. Tento zápas byl klíčový k tomu, aby jsme se tam zpět dotiahli a verím, že nás to pozbudí dostatečně do dalších zápasů a budeme ukazovat takovou formu i dále. Ako hovoríte, bude to úplně o něčem jinom. Asi zvolíme zase defenzivnější styl futbalu. Ale verím, že máme dostatočnú kvalitu na to, aby sme aj tento zápas zvládli. Obzvlášť hráme doma, tu sme silní, tu si veríme. Takže verím, že to zlomíme a bude to za 3 body. Myslím si, že sme kondične dobre pripravení. Nebolo vidno v dnešnom zápase, že by sme nejako nevládali alebo takto. Osobne si myslím, že sme v tej hernej pohode, keď sa hrá stále, ako keď sa iba trénuje, takže myslím si, že nám to vyhovuje a verím, že sme v dobrej fyzickej kondícii.